Takže ahoj a vítejte u hry, nebo spíš u takového technického dema, které se nazývá The Works of Mercy. Pokud budete chtít, můžete si o tom najít něco víc. Já jsem si o tom zatím moc nic nehledal, jenom jsem to nahrál. A chci si to projít tedy s váma, zatím jsem to nehrál nějak dlouho, jenom abych si zkusil ovládání a vypadá to zatím zajímavě. Pokud tu hru vydají. Takže pokračujeme ve hře, no já jsem zatím nikam nedošel a začali jsme tedy tady. Nevím o co jde, asi to bude nějaké psycho, ale vypadá to úplně parádně. Reálná grafika, to se mi právě na tom líbilo, to mě na tom zaujalo a proto jsem si to nahrál. Tady vidíte nějaký podivný psychedelický obraz. Můžeme přibližovat nějaké knížky. No a už tu děláme nepořádek. Tak, můžeme si prohlídnout. Hypotermia. To je asi, že Reykjavík Murder Mystery. Vražda na Reykjavíku. Záhada vraždy v Reykjavíku. Podchlazení, neboli hypotermie asi. Vrátíme zpátky. Co máme tady? Komunikace. The Communication Theory Reader. Nějaké knížky zajímavé. No budíš. Vidím, že jsme se asi pravděpodobně nedávno nastěhovali, protože tady máme ještě hromadu nevybalených krabic. Tady další nějaká knížečka. To Kill a Mockingbird. Ano, jak zabít ptáčka zpěváčka. No ale proč tady máme v ložnici kameru? Hodinky fungují, dobře. Je něco po půl paté. Tak jdeme. Je. Koupelna. Jaká vana podivná. No a kamera tady taky. No zajímavé, to je teda. Můžeme vypnout? Rožnout. Rožní zhasni. Ono, tady je takový nějaký sprchový kout. Je to pěkné, pěkně udělané, opravdu. Jako reálné. Vyčistíme si zuby? Nejde to. Nebudeme dělat blbosti. A půjdeme dál. Tady asi nějaký, zase další kamera. Nějaké obrázky, takové trochu psycho. No, tenhle je docela dost psycho, jak se tak dívám. Co máme tady? Záchod. Štětka zhozená. No to nebudem uklízet teďka. Kdo si nám volá? Kdo si nám volá? Nádherná kuchyň. Další kamera. No dobře, někdo neodbitný se nám snaží dovolat. Tak, zvedneme telefon a poslechneme si, o co se tady vůbec jedná. Haló? His name wasn't real, but his words were sincere. This is how I want the first chapter to begin with. Do you like it? Aha. Tak teď nám řekl něco, že jeho jméno nebylo reálné, ale byl čestný, něco takového. A tak začíná první kapitola a ptá se mě, jestli se mi to líbí. Zatím nevíme, o co jde. What, who are you? Takže co, kdo jste? Kde jste vzal moje číslo? A nebo first chapter of what? První kapitola čeho? A tohle je nějaký blbý vtip? Takže zeptáme se ho, kdo teda je a kde vzal číslo. I know where you hide your porno mags so your wife can't find them. And I know someone's missing you. If you wish, I can send you her finger. Ale, takže teď jsme se dozvěděli, že asi nějaký únosce unesl naše dítě, po případě manželku. A asi to nebude tak veselé, jak to z začátku vypadalo. Tak.
Vynadáme mu. Volej mě Yuji, no to určitě. No takže... Zavoláme policajty, anebo... Se ho zeptáme, co ode mě chce. No, asi bychom se ho měli zeptat, co chce. Nebude mu hnedka říkat, že je mrtvý, vzhledem k tomu, že má naši dcerku. It's all about what you want. And I'm sure you want Polly and Clara back alive and well. That's why you're gonna do exactly what I tell you. Aha, takže tady nějaký ten chlápek má naši manželku a naše dítě, Polly a Clara, jestli jsem se nespletl. A teďka po nás asi něco bude chtít. A zeptáme se ho. Řekneme mu, ať naši dcerku pustí. Můžu si nechat aspoň tvoji manželku? Then roll up your sleeves, cause your hands are gonna get dirty. Hi, Ada. I want you to kill a couple of people for me. Mm-hmm. Takže jestli chceme naši manželku a dcerku zpátky, tak si trošku zašpiníme asi rukávy, protože po nás tady tento zmrdeček chce, aby jsme pro něho zabili několik lidí. No, tak to je tedy... Velmi zajímavé dilema hned ze začátku hry. Takže jako my teďka jako někoho budeme muset zabít, no. Co teď? To je otázka. Zabili byste? V reálném světě? Nebo co byste dělali? Já vůbec nevím. No way, I'm not a... Takže v žádném případě nejsem vrah. Cože? Proč? Chceš mě použít, aby mě potom zavřeli? No a co teďka, jako? Nemusíš to dělat hned. Aha. Takže umístil nám tady ten psychouš kamery do našeho obýváku. Zeptáme se, jestli nás sleduje. So don't try playing tricks with me. Takže nás sleduje. Have you checked your oven lately? Gas is serious stuff. Now take a little walk. I'll show you something. Takže on nám napíchl v podstatě celý barák a teďka nás naviguje pomocí... Ale běž do prdelky. Já to chci vypnout. No. Teď nás naviguje pomocí takové té hry. Hoří, přihořívá a podobně. Tak můžeme si zahrát. Dobře, no, dobře, ticho buď. Ty vole. Asi budeme muset prostě udělat... Co nám říká on? Tady nějaký obývací pokoj. Takže přihřívá. Jsme nějakí asi umělci, jak se tak dívám. Vlastně tohle ten obraz byl v naší ložnici. No tak dobře, jdeme, no. Přihřívá. Přihřívá. Už se přihřívá, vidíte obraz? No dobře. Tady řešíme obrazy, když máme u nějakého... Burns! Hoří! Počkat. Burns! Co to je? Polož to. Burns! Bingo! And now come closer and listen carefully. No. I want you to call up a hooker. Chce po nás, aby jsme zavolali tady tuhle štětinu. No. Chceš, abych si zavolal semka... jít domů, nějakou speciální, a proč štětku? Děvku, no. Ty chceš, abych si ji sem pozval domů? Bojí se, že... Takže jestli se bojím, že ji uvidí sousedé a...
že mám předstírat, že je to nějaká prodejkyně, nebo mám jí říct, aby předstírala, že je to nějaká prodejkyně. A my uslyšíme to, co chce. No dobře. Ale já ji chci, je první odpověď. Nemůžeme ji zabít, nic neudělala. A jak bych ji měl zabít? No a co teď jako? Co mám říct? Tak asi vzhledem k tomu, že drží naši manželku a naše dítě, tak v podstatě pro něho budeme asi muset tu věc udělat. Nic jiného nám nezbývá, že jo? Ale zeptáme se ho radši. Jak bych ji měl zabít? Zavřeme se na záchodě. Aha. A řekneme jí, že si má vyčistit zoubky. No, tam je. Jo. Ty vole. No, takže mám zavolat tady té štětce a zavřít se na záchodě a říct, jak si vyčistí zuby, a v tomhle kartáčku údajně je nějaká výbušnina, která by měla trošku rozcuchat ten její krásný účes. We speak English, mluvím anglicky. A tady je druhá. No, tak... Co nám zbývá, no? Tyjo, to je teda psycho, teda. To vám řeknu. A sluch, počkat, a sluchátko jsme nechali tady. Tak to je jedno. To je dilema, to je dilema. Tak voláme. Počkat. My musíme jako přímo. 700-81-81. 781-81. Haló? Počkat, volaj, ne? Ano. Jdeme si pro sluchátko. Hello? Haló? Chtěl bych si objednat dívku. Ne, je tam escort agenci? No, it's the Persian rug laundry. Of course, it's the agency. Would you like to schedule a meeting with a girl? Mě řekla. Jsem se ptal, jestli je to jako ta agentura pro dívky, nebo kde si můžeme vybrat dívku, a ona odpověděla, ne, tohle je prádelna pro perské koberce. Samozřejmě, že je to tady ta sexuální escort. Takže teď se nás ptal, jestli si chceme objednat dívku. No tak asi jo, no. 1 hour, 100 euro, half an hour, 70 euro. Do you have a certain type of girl on your mind? Chceme nějakou speciální. Tak... Teďka je to otázka, že teď v podstatě asi vybíráme člověka, kterého zabijeme, no. Když vybereme nejlepší... Nejlepší, no. And what choice do I, jakou mám, jaké, co mám na výběr, no. Nechci si zvolit sám, vyberte jednu pro mě. Tak to asi necháme na ní, no. Come on, don't be shy, you're not selecting your future wife here, it's just a one night stand, alright? Oh, I suggest Angelina. 5'5", long blonde hair, blue eyes, 34, 25, 32. No, dobře. Aha, takže teď se asi budeme ptát, jestli nemá nějaké děti, takže už jsou tady takové morální dilemata. To jsou věci, ty vole. Takže zeptáme se, no, radši. Aha, takže to neříkají. Takže chtěl bych, aby přišla ke mně domů, samozřejmě.
travel cost is 50 euro. 50 you want the euro. Girl for 1 hour? Two whole night would be great. Takže, no, asi do hodiny, no, co už. The price is 150 euro. You'll have to pay in advance. What time would you like her to arrive? As soon as possible. It's via Trovatore. Takže v 5 hodin. Ready when she is. It's via Trovatore. Tak co teď řekneme? Až bude připravená, tak může přijít, no, ty vole. Got it. Have fun. Tak příjemná paní, no. Naschle, no, tak ty vole. Teďka asi budeme čekat, než ta Herrgott, to ovládání, než ta paní některá přijde. A budeme muset udělat to, co budeme muset udělat pro naše pro naši manželku, kterou tady vidíme na obrázku. Polož to pěkně, ne asi. Pro našeho malého synka, teda kecám. Dcerku, ale toto je jak nějaký spíš kluk. A to je kdo? To jsem já? Asi jo. Tak čeká nás opravdu. Těžký úkol. No, moc se mi do toho popravdě nechce, ale co nám zbývá? Jak tady je zajímavý obrázek, kdo ví, kdo to kreslil, asi pravděpodobně já. Ne, nezvonil někdo? Nebo se mě to zdá? Asi bychom se teda měli jít skovat. No, nebudeme to prodlužovat, ty jole, vůbec se mi do toho nechce. Jdeme na to. Vražedný nástroj. Zavřeme se na záchodě. Co? Tady jsme ještě nebyli. To je co? Vidíte, to jsem ještě neviděl. To je asi, no to je určitě pokojíček naší malé dcerky. A to jsme my. Aha. No to je teda něco. Blíží se 5. hodina. A až slečna nebo paní dorazí, tak se budeme muset skovat. Na záchod prý. No. Jinak je to opravdu parádní, parádní. Teď se na mě dívá v kameře. Nečum na mě. Zahrajeme si poslední serenádu. To bylo příznačné, no. Tak co se dá dělat? Podívejte, to jsme určitě nakreslili my tam, ten obraz nad našimi, nad naší postelí. Blíží se nám 5. hodina.
Je to nádherné. No, až na toto trochu. Dobré. Co to je? Nějaká krabička od barviček. Samé knížky tady, ale... To už je asi tak všechno, co tady můžeme momentálně udělat. Zapneme televizi. Johnny! Johnny, jsi jediný kačírek na mým rybníčku. Poznáváte, z kterého to je filmu? Johnny, ty jsi jediný kačírek na mým rybníčku. Snaž se víc, děvče. Dobře, ale... To bychom asi moc chytat neměli, že? Dobře, ona říkala, že přijde, co nejrychleji. Buď zvoní někdo už a já si to vůbec nevšímám. Nebo já nevím, co to je. To jsou nějaké pojistky, no. Tak halo, slečno. Já tu čekám. Už jsem na záchodě.